jsem zase zpátky u terárie. Jo. A divný je, že jak jsem zapl terárii, tak já jsem se narodil úplně někde mimo můj domov. No, to je stone, já jsem tady byl. Jo, houbička. Asi 50krát, jo, tady jsem, jo, se narodil, jak si. Tady je ten blbeček tady. Jo. Chci si posekat stromy další. Hlavně mi nespadněte dolů. Jo. Umí. Ten králík spadl pěkně hluboko. No ale jako dělej ty stromy, blbej. Konečně. Bude to mi bude stačit. Skoč. Pardon. Hop. Tyhle ty stromy posekám. Já jsem si zase zapomněl dát stopky. No to je stejně jedno, mám víc než 15 minut limit, takže to je dobré. Doufám. Dobře. No, ťap. Jak se zabíjí králíci, by mě zajímalo. Mě zajímalo, jak se zabíjí králíci. Když jste to věděli, tak jim please řekněte. Protože já to fakt nevím. Ani nevím, k čemu je Sunflora. Modrý gel. Taky nevím, k čemu je. Šesinky. Yes. Hele, zelený gel. Co je tady dál? Dobré je, že tady nemůžu zabloudit. Au, no. Takhle ty gele, ten gel zabíjí ty králíky. Au, vole. Si dám mufron. To počít. Jsem se lekl, jsem se nedíval. Lekla, takhle mě dostali. Umím se ubránit dvěma. Super. Ale fialová kýka jako si. Co to byla? Aha, stone. Další sunflory. Modrej. Podle mě je tam asi železo. Nebo co to je tady tohle, ne? Jasně, iron. Super železo. Prčit, au. Vypadni. Vyskočit, ty vole. Drž. Au, vole. Co ty mi ubližuješ, vole? Zabiju úplně lehce. Na mě nemáš. Au, vole. Že by tady byl už konec světa. No, není konec. No. Au, já asi umřu. Ne. No, to už vypadá, že to se propadá dolů, už tam nebudu chodit. Ty vole, ty na mě ještě skočí, blbeček. Tak pojď, ne, ještě. Ještě pojď, ne? Skočíš to? Tak máš ještě 16, 20. Au.
No, jakože to bylo. Koper, ne, hlina. Kde mám hlínu, nevíte? Jo, tady mám hlínu. Jsem teď už slepej. Tak. Jdu domů zpátky. Se mi docela i rychle dobíjí životy. 40, 41, 42, 43. Rychle se dobíjí ty životy. To neskočí, asi, že to neskočí. To je úplně hezká hudba. Tak a kde mám domeček? Aha. Dobré. Ježiš, jak chtěl zasadit stromy. Žoudom. Ale ne. Kde mám? Kde jsou? Jo, tu jsou. Tak. Tu zasadit žaludí. Pokud mě teda nezabijou tyhle ty vesnické krávy. Jsem teď už blbý. Ne, vtipný. Hádnej. Se těžce zasazuje, nebo co? Ajlak. To jako musí být jenom na trávě, nebo co? Tak. Wow. Open sheets. Ale já chtěla tady. No. Bez svíčky se udělám. Tady. Tak. To je svíček. Copper ore, copper coin. No, je to divné. Já si bych si měl udělat pec. Počkej, k čemu je vlastně to sunfor? Can be placet, no jasně. Chopil jsem to hodně. Ne, já toho chci si vzít. To těžce zasazuje. Tak. Tady. Wow, ty? Ne, to není nic. Jsem tak blbej. No za chvilku bude zapadat. Ježišmarja. Co je úplně dole? Bylo vázo. Copper coin. Hop. Dobrý. Můžu zpátky domů. Blep. Hop. Hele, už mi to vyrostlo i strom. Hustý. To je rychlost. Bych si ale i mohlo zvětšit ten dům, co říkáte. Teď na to kašlu. Tady jak si má? Nezdá se vám?
Aha, to už je 100. Ježiš, já už dlouho nemluvil, že jo lidi? Ježišmarja, já už jsem zapomnětlivý. Že vás nenatáčím, jsem zapomněl úplně. Bože můj. Já jsem ale blbý. Já nevím totiž, o čem bych mluvil. Yes. Kde to se dá? Ne, bože. Nahoru, skákej, ho. Trošičku malé jeskyně, co? Hele, růžové mraky jsou červanky, jaksi. Ale tak. Už si můžu udělat pec. Zajímalo by mě, jak se dělá pec. Už mám pec. Aha, jo, takhle. No to potřebuje 3 svíčky. 4 dřeva, jo. A 20 kamenů, hustý. No, takhle. Pec si dám sem. Můžu svůj dělat copper bar materiál a silver bar materiál. Tak jo. Býváme i něco jiného. Jo, hustý. Tak. Kovadlina. Hustý. Asi to k něčemu budu v tom případě. Vezmu si tenhle meč. 7 malé damage, tohle má 5 malé damage. Tak si vezmu tady ten. Konců něco. Co dělat tohle? Zkusím někam položit, nebo... Divný tohleto. Kovadlina asi není na nic. Možná je, ale... jedno. Ale sud. Barel ten. Truhla, konečně truhla. Ty jo, toho slízu, jak si se tady sešlo. Au. Slyším zombíka, ale. Takže už jde na mě, že? Jeden zombík. A zabije se docela poměrně rychle, kurník. Oči. Já je tak nemám rád, ty oči. Copper coin. Tak jo, papa. Au. Hlavně jsem... Fuj. Jsem se tady snažil dobít život. Tak. Mňam. Tohle bylo těsně. Takže. Dám si tam kovadliny, tohle. Kytky, žaludy. Ne, gel. Materiál, hustý. Ale nechám si to. Co ještě tohle. Ne, si nechám. Tohle jsem. Dobré. Jo. Jdu dolovat.
Kopr ore, a jo, tu hodně. Super. Tohle asi bude takový nejdelší díl, podle mě, ne? Protože podle mě už nahrávám pěkně dlouho. No. Já vždycky zapomenu mluvit, takže se moc omlouvám. Že zapomínám mluvit. Že já taky, že nemám o čem mluvit. Co to je? Co je to? Stone. Bože. No, čekat. To tady trošičku zvětšíme, co to skakat. To kde ty čohne? A lag. Lag. Skok. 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 Ale jak si to mám teďkom, jak si lagy? Skok, ale. Skok. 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 Ne. Předtím skok. Takže mám kopr ore. Ore kopr. Kopr coin. Kdybych z toho chtěl udělat něco jiného. Už 16. Já bych nechtěl udělat. Ono je tohle materiál. Materiál. Zkusím, co se z toho udělat. Jestli tohle sem. Hop. Crafting. Co tady? Co tohle? Je takhle. Briky. Jo, kopr brick. Ještě něco. Hele, z modrého gela. Hosty. Z modrého gelu. Já to takhle dám. Tak. Co tohle je dva? Ale. Dole. Tohle jsem chtěl zkusit, co je tohle? Se mi tady zkusit. No. Pokud mi sem něco vletí, jsem v prdeli. Proč mi ale mlátí dveře? Co je to? To je divné tohle. Jo, asi bych si tam měla dát ISD, co myslíte? Dojme to došlo. Kolik mám dřeva? Ještě tolik. Zase udělám 104, to bude stačit. Aha. To je. Okay. Co tohle? Tak, na to zkusím, co tohle, mám se dosáhnout.
Divný. Zkusím dělat ještě něco. 3 šípy, já mám kolik šípů? Kolik mám šípů? Nevidíte někde šípy? Asi ne, co? Co udělám? 24 šípů. No. Co je tohle? Drizzer. Nebo co to je? Polička nebo skřínka? Zkusím tohle. Co udělá tohle? Hop. No, je to divný. Dokopat dál. Budu tentokrát kopat sandle. Teďka si vyskočím ještě, jo, vyskočím. Pokud se teď slyšeli to pip pip pip, tak to dělá trouba. Ale tady něco je, možná, že to bude železo, já nevím. Trucilák. A to bude jenom stone. Tady kopr, já ho chci. Já chci kopr. Jo, dobrý. Bože, bože. To je zábava, co lidi? No, doufám, že příští díl bude akčnější. Další stone. Ach jo. Já nepotkovám nic jiného, kromě stonu a hlíny. Taky by potřebovali něco jiného. No já se dokopu jenom sandle, jako tohle jeskyňky a asi ukončím part, protože mě to nebaví, vás to určitě taky nebaví. Jak tady hraju, hele, klej, jsme se na něco narazil.
jiného než hlínu a stone. Pardon, ježiši. Tak. Hele, ono už je den. Hustý. Vykopu jenom klej tady. A prčit. Klejíček. Nevím, jestli je k něčemu dobrý klej, ale tak co. Aspoň něco jiného než to prčic. Tak, no. Nedoskočím. Hop, no tak já tak tady se s váma rozloučím takhle. Hop, už nahoru jdi. Hop. Víte, co jsem zapomněl? Ale ten svíčky. Tak. Ale co tady chci? Pustý nové věci. Co je clay pot? Pustý. Pinkov, váze, míska, hustý, nové věci. Možná potřebuji něco užitečné trošičku. To nevím, jestli to je užitečné, ale jako takhle. Au, man. Jenom jedno? Hustý, no, takhle, dobře. Mě zajímalo, jak získám penízky. Mám jenom 30. Ještě se musím kouknout na nějaké tutoriály nebo něco takového. Ty vado, mám vřelý komp. Se budu muset skončit dneska už. No, tak to nic není. Bože. Tak já se tady rozloučím asi nějak. Jo, rozloučím, takže čau.